Ahoj všichni, já jsem Kikinka a vítám vás u dnešního videa. Dnešní video bude o tom, že si povíme nějaké informace ohledně českého dabingu ke Kouzelné berušce. Tak jak dobře víme, tak teď nás na začátku dubna čekají 4 epizody v českém dabingu, v českém oficiálním dabingu. Ano, už je to tady. Jak dobře víme, tak byly odhaleny i přesné ty, které vyjdou, tak ty 4, které nám vyšly, teď vyšlo samozřejmě, teď nedávno vyšel 11. díl. A vyjdou nám jenom tady ty 4, 11. vyjde později. Vyjdou nám tyhle 4. První vyjde 7., potom 8., 9., 10. takhle hezky po sobě. Nám hezky vyjdou. Ohledně toho, kde vyjdou, samozřejmě na Disney Channel v 17:45. Samozřejmě všichni se na to těšíme a je důvod také proč. Budeme doufat, že tam budou naši staří dabéři, které už od první série známe. Samozřejmě u Kocoura se to změnilo, ale všichni se to v postupném času doufám zvykneme. Tohle jsou jakoby základní informace a to jako si myslím, že každému stačí. Není potřeba rozebírat víc, ani není co. Také bych chtěla říct, že jsem na svém kanále vydala 2 scény ze 6. série v českém jakoby neoficiálním dabingu. Ale myslím si, že se mi celkou povedly, takže pokud byste se na ně chtěli podívat, můžete. Tak tohle by měly být všechny základní informace a všechno, co jsem vám chtěla říct. Doufám, že se vám video líbilo a že se uvidíme zase někdy příště. Ahoj!